Ahoj. To je rychlost. Ahojky. Slyšíte mě dobře? Ahoj, ahoj. Ahoj všem. Dobrý večer. Sakra. Ahoj, slyšíte mě? To jsem ráda. Já nechci křičet. Já chci být tady potichu. Dobrý večer. Ahoj, ahoj. Hezký večer všem. Tak jsme zase tady. Poprosím moderátory, aby mi to tady hlídali, protože nestíhám samozřejmě všechno číst. Takže poprosím o střídmost. Děkuji všem. Ahoj. Děkuji. Ahoj, ahoj. Tak, zase na místěčím. Hezký večer. Ahoj všem hezký večer. Vítám všechny. Krásný večer. Děkuji za sdílení. Děkuji za lajky. Jsou nějaký zvířata. Ty vole, tak to je docela strašidelný. Ahoj Charlie, ano, přišel jsi včas. Teď jsem začala. Ty zvuky jsou docela strašidelné. Jenom musím dávat pozor, kam šlapu. Prosím vás, bylo by dobrý sluchátka. Dejte si sluchátka, ať slyšíte víc. Když tak připni ten komentář, Luci. Hezký večer všem. Hlavně dobrý večer, duše. Doufám, že budete milí. Jsem váš přítel. Nechci vám zde škodit. Ani vás nějak rušit. Všechny vítám. Dobrý večer. Budu šeptat, nechci tady křičet. To je strašidelné, jak se odráží to světlo. Jaj. Dobrý večer všem. Já se omlouvám, že nestíhám komentáře, ale musím se koukat hodně pod nohy. Protože tady je to hodně neto. Děkuji všem. A pomůže sdílení, lajky. A to mi bude stačit, děkuji strašně moc. Ahoj, všechny vítám. Dobrý večer. To je obrovská. Děkuju. Ale evidentně už se tady
Mě zajímalo, kde má hlavu. Děkuju. Jenom doufám, že se nikam nepropadnu, protože tady je to opravdu hodně zarostlý a některé hroby jsou zde poškozené. Tady je ten, co jsou vidět ty rakve. A je to vidět, že tato hrobka je strašně hluboká a je vidět, jak jsou ty rakve nad sebou. Ahoj všem. Ahoj, ahoj. Tady je to otevřený. Apku nemám dneska. Dneska jsem říkala, že budu bez apky. Tady je otevřená. Ahoj, ahoj. Když tak poprosím o sdílení, jestli můžete sdílet. Skoro nedýchám, je to tady opravdu mystický. Děkuju za sdílení, děkuju. Tak. Tady je ta hrobka, kde jsou vidět ty rakve. Podívejte, tady je jedna a pod ní je druhá. Jo, je jich tam víc. Takže ty rakve tady jsou vidět. A je to vidět, je to až dolů. Ono je to. Já nechci chodit moc blízko. Ale jsou tam pod sebou a tady je nahoře. Jo, tak tohleto je taky rakev a pod ní jsou další. Odpočívejte v pokoji, duše. Nechci vás rozlobit, nechci vás naštvat. Jsem přítel. Je to smutný. Ahoj. Všechny vítám. Dobrý večer. Dnes to bude poklidný stream. Dnes se žádné řádění. Zasíná mi čelovka. Ale sama od sebe. To mi sama zasla čelovka. Protože já ji mám na pohyb. Počkejte, já vám to ukážu. Počkejte. Tak, když udělám takhle, tak se zasne. A když udělám takhle, tak se rozsvítí. Jo. Takže teď mi sama zasínala. A to jste sami viděli. To si prostě nevymýšlím. Tak, vždycky v klidu, v pohodě. Ahoj. Vy ani nepíšete, jak nedodáte.
je zatčený, ten probíhá rekonstrukce. Tak, teď tady máme další. Tady jsou ty ostatky vidět. Tam jsou ty ostatky. To už je rozpadlá rakev. Vidíte ten kříž? Škoda. Počívejte v pokoji duše. Nechci vás nějak rušit. Já se sem když tak vrátím, já tady s váma ještě projím. Jestli to bude poklidný. A je to tady mystický, opravdu. Před chvilkou jsem začala. A do prdele. Ty vole. No tak teď jsem se lékla, podívejte. Ty kráso, fuj. Čič. No do prčic. Ty vole, fuj. No lékla jsem se. Asi se nebojí. Čič. To je strážce. Čič. Fuj, já se lékla, ty bláho, fuj. To je nevýhoda toho chodit sama. Dneska zatím žádný přístroj nebude, jo. Ale zítra asi ano. Dneska to je poklidné. Dneska v klidu, v pohodě, v míru. Potřebuji, aby se na mě ty duše zvykly. Jo. Tak proto. Jo, kočky jsou ochránci. Jakmile vidím kočku, tak se cítím lépe. A tady je. Ahoj, čiči. Ahoj, čiči. Budeš ke mně? Čiči. Asi ne, ale není tak bázlivá. Čiči. Budeš se? Budeš ke mně? Čiči. Ahoj. Čiči. Pojď se. Neboj. Pojď ke mně. Ahoj. Pojď se. Čiči. Nebojí se mě. Ahoj. Ahoj, čičino. No, nebudu ji provokovat. Ať si jde po svých, ať jde chytat myšičky. Tak nechám ji na pokoji. Nebo mě někam zavedeš, co?
se pokusím vám ukázat vnitřek, ale asi to nebude vidět, protože se odráží světlo. No, není tam vidět nic. Ty vole, teď to byla moje vina, už. Protože jsem byla blízko okna, tak mi ta čelovka sama zasla. No a nejstrašidelnější místo je toto. Tady se ukládala těla před pohřbem. Vidíte to? Ale mohli bychom zkusit K2. To ano, to bychom mohli zkusit. Tu sebou mám. Tak mi vydržte chvíličku. Prosím, už mám. Ale pamatujete to naposled, jak to bylo rozbitý? Evidentně to budou celý rekonstruovat. Tady byly popadaný trámy, ta střecha byla úplně. A teď se to tady opravuje. Tak zkusíme K2, jo. To musím trošku omrknout. Hele, tamhle nahoře na tom něco je. Podívejte. Někdo dal svíčku až tam nahoru. Ty bláho. Tak. Jenom doufám, že to je pevné. Tak. Vidíte, že jdu daleko od toho. Není tu žádný stroj energie. Jo, žádná elektrika. Nic tu není, prosím vás. Takže můžeme se začít ptát. Jestli se mnou nějaká duše, která by chtěla se mnou mluvit. Nemusíš se bát, neublížím ti. Jsem tu proto, abych tě vyslechla. Můžeš se přiblížit k tomu stroji, k té krabičce. Rozsvítí se, když se k ní přiblížíš. Já vám ukážu, že ta K2 reaguje i na tělo. I na prostě, když přiblížíte k člověku, tak to reaguje. Protože my máme taky elektromagnetické pole. Podívejte. Jo. Takže i na člověka to reaguje. Takže když uvidíte, že to přibližují k nějakému člověku, tak i tak to může blikat. Ta K2 musí být v prostoru a nesmí být blízko elektriky, blízko jiných přístrojů. Jinak vám začne blbnout, teda blikat, protože samozřejmě to měří elektromagnetické pole. Chtěl by si někdo se mnou popovídat? Nemusíte se bát. Jsem přítel. Nechci vám ublížit. Nechci vás nějak urážet. Jsem zde s pokorou. Můžete se přiblížit k té černé krabičce, co svítí zeleně.
může někdo přijít. Může si se mnou někdo popovídat. Chce někdo vyslechnout. Asi ne. Prosím vás, místo neprozrazuju, jo? Nikdy. Mám poodstoupit, ale mě se nemusíte bát. Mohl by někdo se přiblížit k té krabičce černé, co je na té zdi? Děkuju. Chce někdo být odhalen? No. Asi ne. Vyslyším. Vyslyším. Tak asi tady ne. Tak. Teď se dívejte, co to udělá, když se k tomu přiblížím. Jo, vidíte to? Takže když to míří na nějakého člověka, a hlavně ten telefon na to taky reaguje. Podívejte, jak to teď čílí, ale teď díky tomu telefonu. Jo, když to oddálím, ale když to přiblížím, tak podívejte. Takže když sledujete ty ostatní, tak si na to dávejte pozor. Teď to reaguje na to. Jo, na ten telefon. Tak to vypneme. Pak to zkusíme někde jinde. Děkuju, Lili. Jo, tady se to rekonstruuje. Děkuju za lajky, děkuju moc. Většina ano, bohužel. Já vám prostě chci ukázat, jak to doopravdy funguje. Já jsem s tím začala, bohužel jsem měla menší pauzu, ale budu s tím pokračovat. Ty vole, zase já, no není tam vidět nic. Rekonstruuje se to. Ježiš, ta věžička jak svítí. Wow. To je asi zvonice. Tam zamčíno. Teď tam je něco vidět.
nějaký oltář nebo něco. Víte, jak poznáte podvodníky? Chodí ve skupinách 3 a více a musíte jim splnit cíl, než někam půjdou. Takže asi tak nějak. Ty to nedělají pro vás, ty to dělají pro sebe. Tak se podíváme tady. 1846. Podívejte se, 1846. Jiný rok tady nevidím. Do prčic, neuvěříte. Zase Anton. Heyer. Zase Anton, podívejte. A, N, T, O, N. Někdo asi projíždí. Nechci vyvolávat rozruch. 1846. Ne, to je jednička. To je jednička. Podívej, jednička, ne 4. Všechny vítám, kdo jste přišel teď. Děkuji za osrdíčkování. Tady je taky otevřená. Ale jak je tady vyšlapaná cestička. Já o cíli nežádám. Tam není vidět. Ahoj, Vio. Děkuju za lajky. Já nemusím dávat pozor, kam šlapu. Bude K2 ještě určitě. Jak to svítí ten náhrobek, jak se odráží. To je hezký. Jede auto. Nechci provokovat. Děkuju. Nechci provokovat, tak radši zasínám vždycky čilovku. Děkuju. Tak a zase rozsvítím. Nechci provokovat zbytečně, i když nedělám nic špatného. Chci mít klid. Ale tady projede auto jednou za hodinu. Takže naštěstí tu klid je. Tady máme ptačí zob. To jsme práskali jako malí, pamatujete? Návrat do dětství.
před válkou. Buď rád, že jsi si nedožil. Ahoj, milí. (1870, 1899) Čekám, musím dávat pozor, kam šlapu. Za první nechci šlapat po hrobech. A za druhý je to tady v takovém stavu, že bych se klidně mohla někam propadnout. A to já samozřejmě nechci. No. No, teď jsem se lekla sama sebe. Super. Podívejte, ten je schozený. Co bych dělala? Já nevím, co jsi teď myslela. Jako co bych dělala, kdybych se propadla? No co, snažila bych se dostat nahoru. Asi tak nějak. To byste měli zážitek online teda. Tady taky vyšla paná cestička. Děkuju za lajky, děkuju moc. Tady ještě jeden aktivní hrob, ale ten nebudu ukazovat. Z úcty k nim. No jo, ten je ještě aktivní. Ten nebudu ukazovat. Vítám všechny pozdě příchozí. Ježišimaria. Jenom 12 let. 12 letý. Chudák. Tohle je původní. Ale že tam není žádný datum. To je škoda. Jo, počkej, tamhle dole něco. Ne, to je latina. 1800. 1800 něco. Počkej. 1807. Ono je to blbě vidět, nebo 1802, teď nevím. Ale 1800 tam je. Ahoj Mončiči, ahoj Zlatí. Všem děkuju za lajky.
kosti už. Jsou tam. Vidíte je? Chudák. A tam je kříž. Jsou tam. Teď to vidíte zblízka celou tu rakev. Jo, chudáku. Tak to zkusíme u něj. Jestli se něco bude dít, já jdu zase dál. Ale musím koukat, kam šlapu. Tak. Je tu někdo, kdo by si chtěl se mnou promluvit? Já se podívám na jméno. Já to mám Ferdinand. Tak si popovídáme s Ferdou. Pardon, Ferdinandem. Třeba by se mu to nemuselo líbit. Tohle je sudecký hřbitov, takže zkusíme jinak. Ferdinand, bist du hier? Je tu někdo? I když v Sudetech se mluvilo i česky. Může se někdo přiblížit k té krabičce, prosím? Může se jí někdo dotknout? Chce být někdo vyslyšen? Nemusíš se mě bát. Jsem přítel a přicházím v míru. Nikomu nechci ublížit. Nikoho nechci napadat. Pouze komunikovat. Děkuji. Jako, bude to znít divně, ale je to tady mrtvý. Žádný náznak. Žádný jakoby divný pocit nebo tak. Zatím tu nic není, nebo si mě okoukávají nebo oťukávají. Třeba ještě nechtějí být vidění. Říkala jsem jí kdokoliv, že by mohl přijít. Apka ne. Apka dneska nebude. Ježiš, to bude. No, super. Přesně tak. Kdokoliv má šanci se mnou mluvit nebo komunikovat skrz to zařízení, co svítí zeleně. Můžete se k tomu jenom přiblížit a budu vědět, že jste zde. Nechtěj. Nemusíte se mě bát. Jestli budete chtít, abych znova přišla, můžete se přiblížit k tomu stroji. Ten přístroj vás zaznamená a já budu vědět,
že můžete se mnou komunikovat. Stačí malý náznak. Nejsem nepřítel. Jsem dobrý člověk a jsem přítel. Nechci vám ublížit, nechci vám nějak škodit. Chci vám třeba i pomoct. Pardon. Asi nechtějí. Na jiném místě. Dobře, zkusíme to jinde. Teď sledujte, jak to řeší, jak se přiblížím. Jo, vidíte to? Takže člověk musí od té K2 být hodně daleko, aby opravdu mohli dokázat, že komunikují. Tak zkusíme u té druhé. Ano, reaguje to i na mobil. Takže když to připojí k nějakému, nebo přiblíží k nějakému člověku, tak i na člověka to reaguje. Protože i my vyzařujeme elektromagnetické pole. Jo, teď vám ukážu tady. Počkejte chvilku. Ježiš, je to zarostlý pavučinama. Podívejte, to jsou rakve. Tady je jedna a tady pod ní další a pod ní je další. Jo, tady leží 5 lidí, ale jsou pěkně nad sebou. Takže jsou tady, ale ještě nejsou rozpadlí, takže to musela být kvalita. A tam dole jsou další. Tak zkusíme to u nich. Třeba někdo z nich bude chtít. Tak. Počkejte, já musím koukat, kam šlapu. Tak. Rodina Bertoldů. Dobrý večer. Chtěl by se mnou někdo tady komunikovat? Chtěl by se někdo zviditelnit? Chtěl by někdo, aby vědělo, že tu je? Stačí si přiblížit k té černé krabičce. Stačí se k ní přiblížit a rozsvítí se světýlko a já budu vědět, že jste blízko. Nemusíte se mě bát. Děkuju. Nechci vám ublížit. Jsem přítel. A třeba bych vám mohla i pomoci. Během skrze tuto krabičku se mnou můžete komunikovat. Respektuji vás a nemíním vám nějak ublížit. Nemusíte se mě bát. Jsem obyčejná, zvědavá holka, která má ráda tajemno a věřím, že stále je něco mezi nebem a zemí. A třeba vy máte něco ještě na srdci, co jste neřekli, nebo co vás ještě tíží. A třeba se chcete vyspovídat i obyčejnému člověku, když není třeba nějaký farář poblíž.
a nevíte prostě komu se svěřit. Mohu vás vyslechnout. Stačí, když se přiblížíte k té černé krabičce, co svítí zeleně, a já budu vědět, že jste zde a budete chtít komunikovat. Taky nic. Nechtějí. Takže prosím vás, takhle se zachází s K2, ano? Ne, že to mají v ruce a prostě přibližují to k nějakému člověku, protože i ten člověk třeba tu ale nějaký jsou, třeba nejsou. To je právě možnost. Tak, jo, a teď sledujte. Podívejte, stačí na kousek ten telefon a co to udělá, jo? Tak si jdeme ještě projít, kolik máme, 11 hodin. No. Tak aspoň víte, dneska nechci Spirit Box. Dneska to chci mít v poklidu, ale příště ten Spirit Box určitě vemu. Už tady budu jenom chvilku. Říkám, máte se na co těšit příště, takže stačí dát sledovačku a nepřijdete o další stream. A můžu vám zaručit, že tady se nemusíte bát, že bude nějaké divadelko, že bude honba za pokladama, za dárečkama a tak dále. Žádný fejkový vysílání, žádný vlastce, fejkový tahání za cokoliv, protože já chodím vždycky solo. Chodím sama, s nikým. Takže mě ty věci nikdo dělat nemůže. Děkuju zase, děkuju moc. Stačí dát sledovačku a budete vědět a vidět, jak se to opravdu dělá. Že se to dá dělat s poctou, s pokorou, teda s úctou a s pokorou. Bez nějakého divadélka. I tak to může být zajímavý. Dneska fotit taky nebudu zatím. Ahoj, milí, ahoj. Dneska je to prostě průzkum terénu, na který jsem... Fuj, do prdele, další kočka. Ježišmarja, fuj, do prčic. Jsem se lekla, počkejte, já to přiblížím. Tady vidíte ty oči? Teď zase nic. Tak co ukážu, ale tam je náhrobek, tam by neměl být nic. Vidíte to? To bude zase kočka. Nebo kuna, nebo cokoliv, ale... černá kočka, no, super. Skvělý. Ty bláho. Sakra, černá kočka. Fuj, úplně mě zamrazilo. Ach jo. Pičo, jsem se lekla. Pardon, já se omlouvám. Ale ty vole, vidíte ten stín toho listu? Tak jak se to pohlo, tak jsem se lekla. Vidíte to? Fuj. Do prčic. Já se omlouvám. Ach jo, ty bláho. Jaj. Tak já se umím vidět ty sama. No, super. A tamhle. Podívejte. Tam jsou oči. Ono to nechce zaostřit tam. Já se straším sama, já to nedělám schválně. Ty bláho. Fuj. Ale Věrka se může smát. Prosím vás, musíte se poznávat tady, jo? A jo. Fuj, co když to není kočka? Co by to mělo být? Je tam furt, podívejte, je tam furt. Ale hlavně je, že je černá. Takže
Jakmile se přiblížím, tak zmizí. Já se nebojím, já jsem se lekla. Ve roušku. Já jsem se lekla stínu. Budeme po cestičce, už je to pryč. Už to zmizlo. Ale to byla určitě kočka taky. To je ten kostelíček. Kapsičky. Ahoj, Mojko. Jako uplácet, co je. Ježiši Maria, zase ověření, proč to chodí jenom mně. Ve roušku já to nedělám poprvé, ale děkuju za upozornění. Ale nedělám to poprvé. Leknout se a bát se je úplný rozdíl. Jo, takže tak nějak. Jo, kapsečky sebou vemem dobře, já si je uplatím. Ať mě tady hlídají. Říkám, bát se a leknout se. To jsou úplně dvě rozdílné věci. Kdybych se bála, tak sem nechodím, víš? Takže asi tak neříkám lokalitu vůbec. Beky, zdravím. Červený oči. Ne, to je moje auto. Takhle mi hezky svítí auto na cestu. Má hezký očička. Nebudu ukázat SPZ-ku. Tak tady mám autíčko. Tak aspoň víte, na co se máte těšit příště. A to už bude i s apkou, i se Spiritboxem. Všichni jste se lekli, jo. Ježiš, to je mě líto, ale já jsem se fakt lekla, jako. Jsem se lekla vlastní jako stínu. Takže kdy to bude, to ještě nevím, dám určitě vědět. Podle možností. Takže se nemusíte bát, že byste o něco přišli. No tak. Nevěřím na satana, nevěřím na Boha, věřím pouze v dobro a zlo. A to je rozdíl. Jo, takže asi tak nějak. Počkej, co to tady je? Nechali tady hřebíčky. Jak to rekonstruujou. Samozřejmě tady nechám. Ježišmarja, no fuj. To je hezký a ošklivý zároveň. Přesně. Fuj. Jo, kdybys viděla, kolik havětí tady je. Tamhle taky, podívej se, to je úplně oblezličný. Do prčic, takže kdo má arachnofobii, prosím vás nekoukat, protože tady máme macka. Podívejte na toho macka. Ty bláho. Ale prlajs. Ty jo. Není zač. Ano, budeme končit, říkám, seznámit se s prostorem. Jsem se zamotala do něčeho. Hej, pušť mě. Větev. Seznámení s prostorem. Doufám, že aspoň tak se vám to líbilo. Já se budu těšit na vás, protože bez vás by to nešlo samozřejmě. Tak, počkejte. Jdu ven, tady se blbě chodí. Tak.
Milé duše, odpočívejte v pokoji. Jsem ráda, že jste byli milí, že jste mě nějak neobtěžovali. Já vám nechci ublížit, chci vás pochopit, chci vás poslechnout. Buďte dobří, buďte milí, nesmíte mě následovat. Nesmíte se pokoušet se nějak do mě dostat. Buďte v míru, buďte v pokoji a brzo se zase uvidíme. Tak mi vydržte, já se ještě ukážu, jo. Já si dám jenom věci do auta, protože jsem přijela rovnou z práce. Já se na vás budu těšit taky moc, samozřejmě. Ale ještě nemusíte odcházet, ještě můžeme pokecat. Počkejte, uklidím vybavení, ať to nepostrácím. No jasně. Chceme vypla čelovka. Tak, vydržte. Ale ze začátku se mi taky sama vypla. Jen tak, protože já to mám, jak jsem říkala. Když tak kdo odchází, tak dobrou noc přeju. Já vám to ukážu. Já mám čelovku, počkejte, nevidím takhle, na pohyb. Jo, když pohnu, tak se sama rozsvítí a sama zhasne. Takže to, že se sama zhasla úplně na začátku, bylo docela zvláštní. Ještě mi vydržte.